Gól pro mě znamená vlastně přetavení té práce celého týmu. To, že ho dám já nebo nějaký můj spoluhráč, v tom já rozdíl moc nedělám. Samozřejmě vždycky radost je a největší radost je potom samozřejmě se o to podělit s těmi fanoušky. S fotbalem jsem začal zhruba ve 4 letech, kdy vlastně jsme byli, s celou rodinou jsme žili ve Francii, kdy vlastně táta byl profesionální fotbalista a měl tam zahraniční angažmá. Takže bych řekl, že kolem 4 let jsem začal ve Francii a přivedl mě k němu samozřejmě otec. Od 10 let jsem působil v Baníku Ostrava, což je vlastně můj mateřský klub a první profesionální smlouvu jsem dostal ve 20 letech. Takže po 10 letech bych řekl práci, tvrdé dřiny a odříkání jsem se dočkal a vlastně za Baník jsem hrál svůj první ligový zápas. Bylo to, pokud si dobře pamatuju, na Bohemce v Praze a bohužel jsme sice prohráli 2-1, ale dokonce se mi podařilo dát ten první gol právě hned v prvním zápase. Vím, že jenom, že byla zpětná přihrávka a z jedné jsem to střílel a trefil jsem to, ale ani už teďka nevím, jestli levačkou nebo pravačkou, to už nedokážu říct. Sparta byl jakoby do té doby vždycky mistr, když hráli u nás, tak bazén byl vždycky plné a jak říkám, to byl začátek kariéry a 2 góly dát Spartě, to je něco krásného, úžasného a vím, že to se podařilo, myslím, i bratrovi ve své kariéře, tak jsem aspoň tady v tomhle ho dohnal taky. No. V Anglii jsem působil 2 roky v Southamptonu a obrovská škola samozřejmě pro mě, super stadion, fanoušci, ta atmosféra, to, jak tím Anglie žije, tam k tomu není co dodat, ty podmínky fotbalové, fantastické a bylo to úžasné. A ten první gol za Southampton vím, že to bylo taky střelou z dálky pravačkou a tam taková pikantní věc bych řekl je, že vím, kdo mi dokonce nahrával na ten gol, protože toho asi budete znát, Gareth Bale. V Brestu jsem působil 3 roky a myslím, že přesně kolo nevím, ale bylo to docela z počátku a hrali jsme na Caen. Tam jsme vyhráli a já jsem dával gola z penalty. Jeden mi utkvěl v hlavě, ten byl krásný, to bylo z voleje na 1-1 proti Lyonu doma. Dokonce to byl jeden z těch nejjistějších gólů té sezóny, myslím. V rámci ještě tehdy stál Hugo Lloris, který dneska chytá za Tottenham a za francouzskou repre. Dívejte se, já jsem byl v Itálii, když jsem byl mladý, na půlročním hostování v Livornu, to mi dalo hodně. V Anglii taky 2 fantastické roky a Francie fantastické 3 roky. Já si považuji všech 3 těch zahraničních angažmá, jako, že jsem za ně rád a nikdy na ně nezapomenu.